playoff je ale připravený a je, jak už bylo řečeno, nejvytíženějším hráčem. Ale teď musí sledovat Jana Kloze a Petra Mrázka, který dává gól! Koleno nebo nějaké vazy v noze. Proto nemohl nastoupit, ale teď sleduje střelu Jiřího Klimíčka. Vysoko proti němu vyjel Jícha, tak Husák nemohl pálit. Jakým snaží se někoho najít golovou přihrávkou. Klos bude teď přílet a dává gól! A to celé základní části s 34 asistencemi. A teď krásně vymyslel přihrávku na Holého a je to přeci jenom gól! Litoměřice snižují. Tak první pětka Prostějova odjíždí střídat a tady je šance pro Martina Procházku, který se řítí sám a dává gól! No. Staněk, ale nerozehrál dobře a je tady šance pro Válka, který dává gól! No a neodehrály se ani dvě minuty. A teď na poslední chvíli zamezil té přihrávce a je to gól! Petr Hauser obrací. Martina Nováka, který tam byl znovu velmi neodbitný, těsně před Tomášem Králem, stejně jako Štefka. Král vůbec nic nevidí a nakonec ten puk prošel za jeho záda. Pozice a projevilo se to na přesnosti jeho rány. Další střelu už zablokoval jeden z bránících hráčů a tahle třetiny. Marcel Ticháček. Jeho rána a teď, která končí v síti! Jaroslav Kracík vyrovnává na 5-5. Střílená přihrávka nenašla svůj cíl, ale Novák s Mrázkem to můžou zkusit znovu. Klimíček. A je to gól! Tomáš Jáchym přeci jenom rozhoduje tohle utkání!